Fujifilm mi pár dní zpátky poslal dlouho očekávanou novinku, na kterou jsme se všichni docela těšili, a sice novou X-T5. V páté generaci Fujifilm X-série, už je to vlastně třetí foťák, hned po XH2S a XH2C a nahrazuje plus minus 2 až 3 roky starou X-T4. Snímač v těle najdeme stejný jako v XH2, to znamená 40 megapixelový APS-Cčko a stejný procesor, což je X-procesor 5. To znamená, že X-T5 zvládne ostřit stejně dobře jako XH2, zvládne sledovat ty samé subjekty, zvládne ostřit bezproblémově na lidské oči, na zvířata, na auta, letadla a vede si stejně, co se týče kvality obrazu. Což znamená vynikající výkon na vysoké ISO, spousta zachycených detailů a parádní dynamický rozsah. A i když se jedná o nástupce X-T4, tak tady Fujifilm trošku rozbíjí ten trend, že novější model je větší než předchozí model. Mezi X-T1 a X-T4 to bylo vždycky tak, tentokrát tomu tak není, X-T5 je o poznání menší než X-T4. Když je postavíme hnedka vedle sebe, není to úplně na první pohled poznat, ale jakmile vezmeme do ruky, tak je to opravdu znát. X-T5 je menší, příjemněji se drží, vejde se do menších brašen a zdá se, že i hmotnost byla snížena. Nemám zatím oficiální čísla, ale připadá mi lehčí. Z X-T řady se nám samozřejmě vrací velmi oblíbené analogové voliče, ať už třeba kolečko na ovládání citlivosti ISO, kolečko na rychlost závěrky nebo kompenzace expozice. A další věc, co se vrací, je duální slot na UHS-2 SD karty. Ale co se nám z X-T4 nevrátilo, je plně výklopný otočný displej, který ano, spousta například vlogerů nebo lidí, co si fotí selfiečka na dovolených, ocenilo, ale pro fotografii to nebylo úplně nejlepší řešení, nebo aspoň pro mě osobně. Já sám preferoval vždycky takový ten třísměrný výklopný displej, jako měla X-T3, X-T2, anebo třeba jaký mají GFX-ka. Už jsem to zmiňoval v naší recenzi na XH2S. No a Fujifilm si to taky uvědomil a X-T5 zaměřil spíše na fotografii a proto máme tady zpátky tradiční třísměrný výklopný displej. Ano, nedá se je zaklopit a schovat, jako tomu je u X-T4, ale na druhou stranu je to mnohem solidnější, pevnější konstrukce. Ten displej drží na tom těle na několika bodech, na kovové konstrukci a pokud chceme fotit například od pasu, nemusíme displej vyklápět až úplně dolů, stačí ho prostě maličko zvednout. Za mě osobně palec nahoru. Více o tom, jak se vede ve fotografii, jak se vede ve videu, jak dobře zvládá automaticky zaostřovat a detaily o stavbě těla uvidíte v naší videorecenzi, kterou najdete na našem YouTube kanále. Já jdu zatím zase do města, protože s tím mě fakt baví fotit a zítra ho musím vracet a vůbec se mi nechce. Tak znovu.